Jdou sem, pejzlarko. Poslouchej, bábo. Včera jste se stala svědkem velký události. Může být, že to ten jejich pitomej mozek nechápe. Jo. Ale ten voják byl vyzvědač. Pane Kovaria z Kočicka. No, tak to není všecko. Aby jsme se alespoň něco od něj dozvěděli, tak jsme museli před ním říkat takový různý řeči. No, slyšeli přeci něco, ne? To jsem prostě slyšel. No, tak si pamatujou, bábo, že jsou zasvěcena do úředního tajemství. Nikomu se nesměj o tom ani zmínit. Ani na smrtelný posteli. Páč, to by jich jinak nesměli ani pochovat na hřbitově. Ježišmarja, já jsem nešťastná osoba, když jsem kručila. Ježišmarja. Nezvete a přistupte ke krucifixu. Zvedněte 2 prsty pravé ruky a říkejte za mnou. Přísahám. Přísahám. Bohu všemohoucímu. Bohu všemohoucí. I vám, pane strážmistr. I vám, pane strážmistr. Že se do své smrti o ničem nezmíním. Že se do své smrti o ničem nezmíním. Tak. A polivte krucifix. No, hej.